Figurky Funko Pop, možná je máte doma, nebo jste o nich slyšeli. Pokud ale nevíte, o co jde, jedná se o takovéto 10 cm figurky při průměrné ceně 400. Funko Pop má mnoho licencí na filmy, seriály a hry. Podle mého už tady není ani moc značek, co ještě nemá Funko Pop figurky. Jsou tu jak sportovci, zpěváci, tak další osobnosti. Pro někoho jsou to spíš figurky na investici, pro někoho to je dekorace, která mu připomíná Úžasný film a pro někoho to jsou zbytečně vyhozené peníze za chytač prachu. No a my se dneska podíváme na fankopopky, které by spíš měly platit nám, abychom se jich vůbec dotkli. No, snad chápete tento úvod. Vítám vás tedy u videa, kde se podíváme na ty nejhorší a nejhnusnější fankopopky. Omlouvám se všem, pokud by se zde objevila vaše funkopopka, kterou zrovna máte na poličce. Jedná se čistě o můj názor, takže to nemá zas takovou váhu. Ale pokud máš sněžné fankopopky Star Wars, tak vem kladivo. Ne, dělám si srandu, ale co to sakra je. Chápu, že na Vánoce chcete mít jakési vánoční ozdoby, ale ono to ani nevypadá hezky. Vtipek dobrý, ale ne. No, u Vánoc ještě chvíli zůstaneme, protože tady je za mě druhý adept na vyhození z okna a to jsou perníkové fankobobky. Ty už jsou vzhledově lepší, jak ty sněžné a myslím, že i na vánočním stolku vedle cukroví budou vypadat hezky, ale i tak bych raději utratil své peníze za nějaké jiné popky. No a poslední vánoční fankobobky jsou přímo popky s vánočními prvky, ano, mám sice Vánočního Draxe a Star Lorda, ale ty jsem za A dostal jako dárek a za B je to přímo z Vánočního speciálu mých oblíbených strážců galaxie. Jinak si myslím, že nějaký svetr, lízátko nebo dárek tu popku spíš kazí, ale jak jsem řekl už předtím na Vánoce asi dobrý. Od Vánoc se posuneme dál a máme tady Velikonoce a asi jsem našel silnou, opravdu silnou konkurenci těch sněžných Star Wars popek. Uf, uh, ani nevíte, kolik slovičky bych musel vypít, kdybych toto dostal za šmigrust, abych na to zapomněl. Co taky nesmíme zapomenout, jsou figurky mimoňů. Už jsem to kdysi říkal, ale vypadá to úplně stejně jako každá druhá hračka a nejde poznat, že je to vůbec Funko Když se vrátíme k tomu Marvelu, tak tu máme třeba jedno barevné popky, tady tyhle jsou zatím v klidu, ale co jsou ty nazlacené popky? Ty existují jako proč? Jakože miluješ tu postavu natolik, že chceš mít pozlacenou, to asi těžko. Pak tu máme tady tyhle art style funkopopky, které taky, některé nevypadají zle, ale třeba tady Two-Face, nejde vůbec poznat, že je Two-Face, takže nekupujte mi to prosím, děkuju. <laughs> Marvel má v tady tomhle světě opravdu dost funkopopek, až mi někdy přijde, že neví, jakou další debilní sérii mají vymyslet. Jako třeba tady, mechanické funkopopky. Jako jo, já mám Transformers rád, a některé nevypadají až tak zle ale spíš bych šáhnul buď po normální verzi toho hrdiny, anebo rovnou koupil Funko Pop Transformera. Nebo třeba také Marvel Wrestling Manie Popky. Tady tohle, když vám někdo dá, tak vám chce asi říct, že vás nemá rád. <laughs> Teď tady máme popky, se kterými mám pouze problém já, a to jsou všechny figurky ze seriálu Rick a Morty. Já miluji Rick a Morty, ho jsou fajn, ale mě tam prostě vadí ty kreslené obočí a ústa. No a ještě než se podíváme na vítěze tohoto videa, který si odnese titul Nejhnusnější popka, pojďme se kouknout, co říká internet. Jako první mi tady vyskočil Doghan Dagwis z filmu Valerian, což nechápu, protože co se koukám teďka na předlohu, tak je to v klidu a kdybych byl asi větším fanouškem filmu, tak bych si to klidně koupil. E, potom tady máme špatnou opičku z planety Opic, e, ta vám udělala prosím vás co, však však to bylo úplně zlatíčko v tom filmu a ta popka, ok, nevypadá dobře, ale koupil bych si to jen kvůli tomu, že to je opice. Potom tady nám ještě vyskočil oslík ze šreka, což jako kámo já bych zabíjel pro fankopopku oslíka. Potom tady tenhle Nemo, ten je taky za mě v klidu a e, kůň z Harryho Pottera, ten taky není vyloženě hnusný. Jako je strašidelný, ale pro fanoušky Harryho Pottera asi v klidu. OK, OK, teďka mi tady vyskočilo tady tohle nádobíčko z krásky a zvířete a jo, tady s tímhle souhlasím, tohle je celkem hnusná popka. <laughs> a co jsem si ještě koukal, tak hodně lidí odsuzuje tady tohle prvního zombíka z The Walking Dead, což jako není fér, jo, nazývat tady tuhle popku hnusnou, když je to doslova zhnilý zombí. No a nyní předáme titul nejhnusnější a nejhorší fankopopka. A tou se stává, tu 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 tu, tu, tu napětí, společné figurky z The Marvels. Ej, ne, dělám si srandu jen ten film fakt nemám rád. <laughs> to už i Quantumania má lepší popky. No, než teda přejdeme k opravdovému vítězi, tak na chvíličku zůstaneme u těch The Marvels, protože proč má sakra princ Jan svoji popku, když v tom filmu byl na minutu? Jo, jasně, chápu, proč kýpop zpěvá Grona se větší prodej, ale proč vypadá jako Loki? No, teď už teda k tomu vítězi. E, vlastně počkat, <laughs> malem bych zapomněl na mini o Funko Popku pro jednoho z vás. Když už budete psát komentář, tak tam můžete hodit odběr like, ale zároveň ke svému komentu dopište, jaká popka je podle vás ta nejhorší. No a já někoho z vás za týden vyberu, nějak se spojíme a já mu pošlu fankopopku podle mého výběru. <laughs> ne, nebojte, nebude to žádná z těchto zmíněných. Takhle bych vám nemohl ublížit. No a teď už tedy k tomu celkovému vítězi nejhnusnější a nejhorší fankopopky. Dámy a pánové, připravte si kyblíky na blití. Pixel popky. Fuj. <laughs> ne, fakt, kdo si řekl, že tady tohle bude dobrý nápad?